produkční vůz se startovním číslem 8, zde máme první z plejády vozu Mitsubishi Land Trevo 9. Přijela k nám s ním osádka Martin Březík, Marek Omelka. Takže přejeme hodně štěstí na trati Martinu Březíkovi, Marku Omelkovi a samozřejmě také jejich vozu Mitsubishi Lancer Evo 9. Yeah.
ztráty z rána, tak by nepochybně útočil na umístění v první pětce. Startovní číslo 8. Vítáme tu Martina Březíka s Markem Omelkou, kteří, pokud se dobře dívám, vodili po trati druhý nejrychlejší produkční vůz, nicméně ve sprintech od té doby, co máme pohár 2+, se hodnotí pouze absolutní pořadí. A v rámci mistrovství České republiky v rally tato posádka útočí na titul v hodnocení produkčních vozů.